Nebudeme to protahovat, nebudeme sentimentální. Pozveme do modrého rohu zápasníka z Prahy hajícího Mudroch Team, Petr Novotný! Pražský Mudroch Team a Petr Novotný! Proti Petrovi se v tomto zápase dle pravidel K1 postaví v červeném rohu borec plzeňského Jakša Gymu plzeňského Jakša Gymu Tento zápas je vypsán dle pravidel K1 na 3 kola po 3 minutách ve váhové kategorii do 75 kg. Poslední zápas dnešního večera. Petr Novotný a Vít Vokoun! Hezky se máte!
posledním zápase dnešního večera jsme viděli už počítání se ocitl Petr Novotný, Mudroch tým Praha, proti němu borec v červeném, Jakša Jim a Pít Vokou. Podpoříme oba borce do druhého kola posledního zápasu, Petr Novotný a Pít Vokou. Sponzory tohoto zápasu jsou Sport Studio Sando, zdravotní doplňky Dr. Popov, město Mariánské Lázně a pan Leon Coukerník. Máme za sebou poslední zápas dnešního gala. Než přistoupíme k vyhlášení vítězů, mám takovou nemilou povinnost, prosím, ne povinnost, ale žádost. Ztratila se černá peněženka, v ní jsou doklady na jméno Martin Gaňo. Prosím, kdyby se peněženka našla, buďte tak hodní, odevzdejte jednomu z pořadatelů černá peněženka Martin Gaňo. Tak buďte tak hodní, kdyby se nalezla, vrátit. Děkuji. Tento poslední, 13. zápas, 11. akce s názvem Noc boje, vítězí před časovým limitem borec Červeného rohu, Pít Vokoun! Pít Vokoun, boxující za Jakša Jim, Plzeň, je vítězem posledního zápasu dnešního gala večera Noc boje. Zápase dle pravidel K1 ve váhové kategorii do 75 kg a jeho soupeřem mu byl Petr Novotný. Ještě vás chci naposledy pozvat všechny na afterparty do D-klubu Dileň. Všichni zápasníci s doprovodem mají pochopitelně vstup zdarma, tak se tam snad všichni uvidíme. Dámy a pánové, bylo to opět skvělé, byli jste úžasní, díky moc a na přes rok zase, ahoj!